Vybral jsi špatný místo, frajer. Vypadni! Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Magor tady střílí! Rozumím! Stůj! Stůj! Hele, mám nápad. Dohodnem se. Díky za příspěvek na důchod. Jaký Magor tady střílí? Následujeme podezřelého. Rozumím. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně.
Grizzly je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Určitě máte spoustu další práce, že jo? Díky za příspěvek na důchod. Stej se! Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte posí! Zelí asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy.
Ohlédněte se a dejte mi vědět, pokud budete něco chtít. Se konečně do pucu, kamaráde. Co je za problém? Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Vysoký průměrné postavy. Smith. Thank you.
Dobrý odpoledne. Jak můžu pomoct? Díky. Všem jednotkám, kolt zelená, vraťte se na stanici. Dělám dojem i sám na sebe. Počte, extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Podezření asi metrovský zátky, co mý průměrné postavy. Asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy.